Dobrý den, přátelé. Dnes uzavírám sérii přednášek o skutečném pozadí korony popisem toho, kdo je náš nepřítel, jaký má cíl, máme šance ho porazit a proč existuje jenom jeden způsob, jak se zachránit. To je hodně práce, tak se do toho dejme. V prvním díle jsme se dozvěděli, že kdysi bylo cílem hospodaření uspokojování potřeb lidí, ale dnes jde jen o ekonomický růst a zisk. Víme také, že kapitalismus žije z toho, že se stále zvětšuje. Ale dnes již nemá kam růst, protože globalizace je v agonii. Technika je v dnešním kapitalismu uměle udržována v roli jediného stvořitele a řešitele, zároveň zneužívána jako perpetuum mobile ke vzniku profitu. Dříve lidé používali techniku ve svůj prospěch a dnes používá a utlačuje technika lidi ve službách komerce. To se právě teď vyostřuje do technokratury. Své dnešní porobování technikou umožnili miliony lidí jako vy a já tím, že odvozovali od vlastnictví věcí své místo ve společnosti a uznání ostatních. Proto hromadíme zbytečnosti. A to, čemu říkáme pokrok, je uspokojování našich dětinských chtíčů. Technika kdysi sloužila především usnadnění života, dnes ale hlavně k upevnění technokapitalismu. Také to, co právě Evropané zažívají, je výplod technického myšlení, pro které jsou čísla všechno a lidé nic. Vzpomeňte si na onoho bůžka techniky z první přednášky a jeho čtyři pravidla éry strojů. První, člověk nestojí v centru dění a jeho potřeby nejsou měřítkem cíle a správnosti vývoje. Druhé, jedinec nemá právo samostatně hledat vlastní cestu a dělat chyby. Za třetí, měřítkem všeho je technicky dosažitelné optimum a odchylky od něj se netolerují. A za čtvrté, poslední autoritou jsou přírodní vědy jako všemocný stvořitel a řešitel. Ve druhé přednášce jsme si ukázali, že celá společnost funguje jako obslužní sektor hospodářství a technizace společnosti ohrožuje demokracii. V hospodářství technika slouží eficienci, což znamená nejlevněji, nejvíce a nejrychleji. V politice se srovnatelná eficience dosáhne pouze diktaturou. To je jediná nejkratší a nejúspornější cesta k mocenským cílům. Svoboda člověka je ale pravý opak. Je tím větší, čím více různých možností mají lidé k dosažení svých cílů. Po zániku komunismu byl Západ tak silný, že by mohl v závětří americké vojenské nadvlády změnit pravidla geopolitické hry. To znamená, že mohl ukončit soupeření o co nejvyšší eficienci při dosahování hospodářského růstu a začít hrát hru o úplně jiné civilizační cíle. Ale prosadili se superbohatí, s nimi kolaborující politické a mediální elity, a bohužel i většina obyčejných lidí, kteří pořád ještě chtěli jenom hromadit věci. Dál se tedy hraje o vyšší ekonomický růst a eficienci výroby, ale v ringu již nejsou dva odlišné systémy jako ve studené válce. Dnes konkurují jenom dvě varianty téhož technokapitalismu. Čínská a západní. Aby západní elity obstály v soutěži s výkonnější čínskou variantou technokapitalismu, tak nestačí vyrábět co nejvíce, co nejrychleji a co nejlevněji. Musí také co nejeficientněji vládnout. Demokracie překáží dosahování mocenských cílů vládnoucích a proto bezprostředně hrozí její zánik. Když se obyčejní lidé nebudou energicky a rychle bránit, tak smyšlený Mordor najde svou velmi reálnou repliku technokraturu. Existuje alternativa? Ano, a to jak teoreticky, tak i prakticky. V
eseji Hospodářské možnosti našich vnuků napsal v roce 1925 John Maynard Keynes, že v dohledu jsou již časy, ve kterých ekonomická témata ztratí svou existenční důležitost. Podle něj lidé dostanou brzy možnost věnovat se podstatným životním tématům, protože se již jen 100 let budou klanět falešným bůžkům jako lakomství, lichvaření a křičkování. Po uplynutí této periody vystoupí lidstvo ze štoly hospodářské nutnosti na denní světlo, říká Keynes. Jeho esej vyšel před 94 lety, takže doba změny nastává. Mimochodem, Keynesův názor o neudržitelnosti kapitalismu sdílel i další velikán ekonomického myšlení a jeho současník Joseph Schumpeter, ačkoliv se s ním jinak moc nedohodl. Ale zpět ke Keynesově studii. V předchozích dvou přednáškách jsme si shrnuli fakta, která nasvědčují tomu, že západní civilizace je opravdu zralá pro přerod, který Keynes předpovídal. A právě teď zažíváme zápas o směr cesty západu. Naději na radikální změnu kurzu zvyšuje, ale zároveň i boj zostřuje to, že právě končí ještě jedna vývojová etapa. Globalizace. Nikdo již nemůže popřít, že končí. Keynesova předpověď, že se lidstvo zbaví hospodářské nutnosti a vzroste význam skutečně podstatných životních témat, má tedy na své straně i to, že ekonomický růst narazil na hranice globusu. Globalizace končí a nejisté jsou jenom okolnosti, za kterých k tomu dojde. Žhavý kandidát na poslední kapku je bezprostředně hrozící globální finanční krize a její blízcí příbuzní, jako rozpad eurozóny, odstranění hotovosti, měnová reforma a další. Takže jednoduché to nebude. Jak prekérní je dnešní situace, popsal britský historik Niall Ferguson na příkladu konce předchozí globalizační fáze. Ta vyvrcholila první světovou válku a stála miliony životů. I my dnes stojíme mezi zánikem a renesancí, mezi pracovním lágrem a poličtěním ekonomiky a politiky. Když začneme mluvit o tom, jak našeho úhlavního nepřítele zničit, tak si musíme ujasnit, kdo to je. Čekáte jména? Chápu to, ale věc se má takhle. Vždycky se rodí z růdy, které jsou psychicky nemocné a zároveň politicky mocné. Přesto není podstatné procházet si dnešní hůzhů sociopatů. Hlavami hydry se mohou totiž stát libovolní bohatí nebo mocní pomatenci. Ale trvale hrozivé je její tělo. Nikdo ze současných sociopatů by nás nemohl ohrožovat, kdyby k tomu neměl příznivé podmínky, k nímž jsme výrazně přispěli my sami. To je tělo hydry, ze kterého kdykoliv mohou vyrůst další odporné hlavy a proto se ho musíme zbavit. To je úloha, kterou bychom museli splnit i tehdy, kdyby zásah prozřetelnosti náhle zastavil probíhající puč proti svobodné společnosti. I pak by bylo třeba jednou provždy odstranit důvody toho, že k němu vůbec mohlo dojít. Ten, kdo zná můj styl myšlení, ví, že v každé události hledám hlavní příčiny toho, co se děje, a proto se i teď ptám, které síly přivedly západní civilizaci tam, kde je. Banda, která nás ohrožuje, má 4 členy a jmenují se globální, cizí, virtuální a zrychlený. Ne, nezbláznil jsem se a bohužel neparoduji Járu Cimrmana, jenom jsem pojmenoval síly, které ničí naši západní civilizaci. Později si to probereme podrobněji, ale úvodem postačí, když vás seznámím s naším úhlavním nepřítelem. Jmenuje se zrychlení. Po staletí lidé pracovali jen tak dlouho, jak potřebovali pro zajištění živobytí. Cílem hospodaření nebyl zisk a bohatství, ale dostatek. A tak třeba jídlo zabralo mnohem více času než dnes. Nezřídka až půl dne, a to i u chudších vrstev.
Teprve od 18. století nakynul čas strávený prací a pohltil zbytek dne. Protestantská morálka vyžadovala píly a skromnost. Práce byla celodenní mší a život dřina, odříkání a bohatnutí pro větší slávu Boží. Ale když údajně zvítězil rozum nad Bohem, tak odříkání ztratilo smysl. Zbyla jen práce jako náplň života. A tím to začal. Racionalismus nahradil náboženské bludy přísně vědeckou pověrou o blahodárnosti technizace světa. Boha nahradili peníze a odříkání vystřídala hrabivost. Ta se spářila s technikou a splodili bastarda jménem zrychlování. Proto je náš život závod o nejlepší čas a jeho vítěz stihne již dnes to, co by včera zvládl až zítra. Za odměnu dostane věci. A tak se životy lidí zvrhly ve štvanici za budoucností, která je předspaná s Božím. Dnešek už dávno nemá smysl sám o sobě, ale pouze jako katapult do zítřka. Dříve vyrobit, koupit, mít a vyhodit. Dříve vyrobit, koupit, mít a vyhodit. Vyrobit, koupit, mít a vyhodit. Zrychlování je ta nejjedovatější přísada energy drinku jménem eficience. Ono nejlevněji, nejvíc a nejrychleji. Rychlost je pokřivená páteř západní civilizace a úhelný kámen, na kterém stojí onen technor, jehož kruté oko si nás již dávno vyhlédlo a teď chce zneužít korunu pro svou intronizaci. V prvním a druhém dílu jsem ukázal, že jsme svým netrpělivým zkracováním doby mezi vyrobit a vyhodit připravovali půdu pro skupinu sociopatů, kteří se nám odvděčili tím, že naši lochnesku do pozítřku zastavili lockdownem. Abychom si odpočali. Ale co vás napadá? Zastavili naše životy, protože už nejsme dost výkonní ani a oni nebohatnou tak rychle, jak si přejí. A proto nás chtějí přeorganizovat. Jako nějaké věci. Pro ukojení jejich hrabivosti totiž zbyl už jenom jeden zdroj. Naše životy, majetek, svoboda a důstojnost. A proto, aby mohli zneužít i to poslední, co máme. A dokonce i to, jestli žijeme nebo ne. Proto svoje nejlevněji, nejvíce a nejrychleji. Musí odstranit naši poruchovost. Poruchovost? No, tomu se kdysi říkalo svobodná vůle. Už jim nestačí jen zacházet s lidmi jako s věcmi. Od teďka se prý musíme i chovat jako věci. Odlišné lidi prostě nemohou potřebovat, protože se špatně napojují na stroje. A proto nám chtějí vzít možnost říci ne, právo hledat vlastní cestu a uspět nebo selhat na ní. Překáží jim i naše nejprostší radosti. Cestovat, jít za sportem, posedět s přáteli. A proto číhala za jednou zatáčkou rychlostního tunelu do té báječné modernity despocie. Znáte film Matrix? Tak tam nás chtějí transportovat. Konečná jménem budoucnost, k jejíž bráně jsme se lační pozítří přihnali, je globální pracovní lágr. Ale jaký pak lágr? Bude se pečovat o vaše zdraví, krmení a přiměřené potřeby. Jaký pak lágr? Co pak jste zapomněli, že práce osvobozuje? Jak z toho ven? Naše civilizace je havarovaný koráb, který se opravuje během plavby. Jeho posádka má protichůdné představy o tom, jak má loď vypadat a kam se má vydat. U kormidla se zabarikádovali kapitáni průmyslu, s nimi spřažení politici, vědci a pisálkové. Ti všichni se chtějí dále klanět bůžkům, lakomství, lichvaření a křečkování. A proto zvolili kurz na pracovní kolonii, kde si u ďábelských ostrovů. Zbytek posádky je tedy na jedné lodi s únosci svých životů.
Proto musí nutně totálně přestavět loď a změnit i směr plavby. Když se to nezdaří, tak nás internetem přikovají k veslům, abychom se dovezli do bermudského trojúhelníku technizovaného světa. Ale máme ještě jednu, opravdu poslední šanci. Agonie globalizace nám poskytuje možnost setřást technokraturu a změnit kurz civilizace tak, jak to nastínili osvícení myslitelé. Ale musím vás zklamat. Svou spásu si opravdu nemůžete objednat u Amazonu. Ani vám ji nevyplivne 3D tiskárna. Musíte si ji skutečně vybojovat sami. Jednat hodně rychle a zaplatit vyšší než jen akční cenu. Jde totiž o všechno. Pro nás a následující generace. Mají-li Keynes, Schumpeter a náš put sebezáchovy pravdu, tak si musíme vytřít záchranu naší civilizace. A než se podrobně budeme zabývat tím, co pro to musí udělat každý z nás, tak si zopakujme hlavní cíle. A ten hlavní je, kam nasadit sekeru. Víme, že globalizace končí a ekonomický růst je nemožný, takže jediný trumf našich protivníků je hospodářská a politická eficience. Co znamená levněji, více a rychleji v ekonomice a v politice, jsme si již mnohokrát rozebrali v prvním a druhém dílu. A proto víme, že sekeru musíme nasadit právě tam, u levněji, více, rychleji. A kde přesně? Odstraň vůdce a banda lupičů se rozuteče, říká klasický čínský strategem. Zrychlování je nejnebezpečnější, ale zároveň i nejzranitelnější součást této ďábelské trojčlenky. Eficience vyžaduje dokonalou souhru všech součástek a závisí přitom i na té nejmenší. Z toho důvodu je totálně proorganizovaný technokapitalismus velmi alergický na náhody, nepravidelnosti a navíc celkově náchylný k poruchám. To proto, že každý, kdo chce zároveň vyrábět a vládnout levněji, více, rychleji, potřebuje organizaci fungující s přesností Rolexek, které se ale zbláznily a notoricky se předbíhají. A to ještě není všechno, co potřebuje. Nassim Taleb ve svém bestselleru Černá labuť trefně poznamenal, z hlediska eficience jsou dva páry plic nebo ledvin zbytečné. Ano, logika levněji, více, rychleji vyžaduje i úsporu jedné ledviny a poloviny plic. Když ale člověku s amputovanou ledvinou přestane fungovat i ta zbylá, je to smrtelné. Jinými slovy, zakolísání nebo dokonce výpadek i té sebemenší součástky zpomalí či zastaví celek. Dám vám příklad, který si každý umí představit. Asi ta nejriskantnější jednokolejnost dneška je nahrazení všech dorozumívacích kanálů internetem. Zvyšuje totiž pravděpodobnost a nebezpečnost výpadku této zbývající ledviny. Co se třeba stane s vašimi prášky, když recept nedojde nebo nebude čitelný? Protože došlo k poruše? A nebo k poruše? Co by to tedy znamenalo, kdyby byly již jenom elektronické peníze? Prokletí jednokolejnosti může fungovat i na jinou stranu. Co by se ku příkladu stalo, kdyby čtvrtina populace hodila své mobily do Vltavy? Že by ji ucpali? No možná, ale já myslel spíš na to, co by to znamenalo pro vládnutí. Jistě zatím to není pravděpodobné, ale jednou provždy vyloučené? To si vůbec nemyslím. Vzdor je funkce beznaděje a vzteku. A o tom, jaké důsledky má kombinace obojího, se v Evropě nejspíše brzy přesvědčíme. Ale teď se vrátíme k eficienci. Má totiž ještě jedno hodně velké ale. Řekli jsme si, že k tomu, aby mohla globální skupinka superbohatých dále hamounit, jí zbyl jenom jediný zdroj. Majetek, svoboda a životy milionů obyčejných lidí.
Technokapitalismus chce prý nově nastartovat. To ale bude fungovat jenom tehdy, když bude každý z nás dodržovat jeho pravidla. To se již nějakou dobu prosazuje v Číně a razantní sklus k technodiktatuře právě zažíváme i ve zbytku takzvaného vyspělého světa. Chápete krkolomnost naší situace? Lidé jako vy a já se máme stát poslušnými součástkami těch superrychlých Rolexek, sloužících k tomu, aby náš majetek a životy přešly do rukou několika set boháčů na světě. Rozumějte, my sami máme spolupracovat na tom, jak nejlépe využít naše peníze a životy k pohonu technokapitalismu. Proto se tak snažím, aby si lidé konečně sundali roušky z očí a ukončili tvrdý lockdown svých mozků. Pak totiž mají velmi dobré šance porazit superbohaté, s nimi spřažené politiky, uplacené pisálky a vědce. Jak? To si to povíme hned. Nikdy nesmíme zapomenout, že jsme si dnešní tragickou situaci zavinili sami, protože jsme po léta dělali statisíce a miliony rozhodnutí. Po čem toužit? Jestli, kde a co kupovat? Na co a na čem spořit? Koho poslouchat, číst? A nebo volit a v co věřit? Chybovali jsme jenom v tom, že otázky byly správné, ale drtivá většina z nás se při odpovědi řídila následujícími čtyřmi pravidly. První, věci jsou lepší než lidé. Druhé, rychlé je lepší než pomalé. Třetí, velké je lepší než malé. A konečně čtvrté, cizí je lepší než naše. Cílem právě probíhajícího puče proti svobodné společnosti je vynutit si platnost právě těchto pravidel i v budoucnosti a udržet tak globalizovanou ekonomiku a její růst ve prospěch hrstky boháčů. Ale pro miliony obyčejných lidí jsou tato pravidla totéž, co ostnaté dráty plotu pracovního tábora. Takže když chceme uniknout technokratuře, tak musíme opustit slepou uličku našeho dosavadního způsobu života. Nebo jinak řečeno, nenasytnost a moc superbohatých zablokujeme, když změníme pravidla našeho rozhodování o tom, co chceme od života. V naší dnešní situaci jsme si zavinili sami, protože jsme po léta rozhodovali podle špatných pravidel. Ale místo sebelítosti udělejme něco pořádného. Změňme pravidla, podle kterých se rozhodujeme a zachraňme sebe a západní civilizaci. To vzpůrné a správné moc jsi ty z Blanického manifestu totiž vůbec nemusí znamenat násilí. Změňte pravidla vašeho života a změníte svět, a to tím rychleji a zásadněji, čím důslednější budete. Návod na nenásilnou revoluci vypadá takhle. Kdykoliv se budete rozhodovat, po čem toužit, jestli kde a co nakupovat, na co a na čem spořit, koho poslouchat, číst a nebo volit a v co věřit, tak se důsledně a vytrvale řiďte podle následujících čtyř osvobozujících pravidel. Ty vám teďko trošku prokreslím. Číslo 1. Pomalé je lepší než rychlé. Chcete zpomalit technokapitalismus? Tak žijte dnešek jako nejdůležitější den vašeho života a ne jako překážku k pozítřku. Všude, kde se dá, upřednostněte pomalou osobní před digitální komunikací. Reagujte na požadavky a potřeby systému co nejpomaleji. Rychlost systému drasticky snížíte změnou typu a rytmu nákupu. Nekupujte jen proto, že je to levné. Nekupujte pro sebe ukájení se. Pusťte si do života jen takové zboží, které opravdu potřebujete. A kupujte kvalitu, jedinečnost, trvalost a ruční práci.
Druhé pravidlo. Lokální je lepší než globální. Vždy a ve všem upřednostňujte místo, kde žijete a pracujete. Vyberte vždy jen to, co je prostorově blíže a co můžete ovlivnit. Nakupujte zboží zblízka a blízko si hledejte i své přátele. Zapojte se do místního hospodářství a politické správy. Používejte bankovky a ne kreditky. Podporujte lokální měny. Posilujte slabé a oslabujte silné. Upřednostňujte všechno, co brání slévání světa v globalistickou kaši. A nikdy nezapomeňte, malé dokážete ovládat, velké bude vždy ovládat vás. Třetí pravidlo osvobození. Face to face je lepší než interface. A znamená, přestaňte se rozpouštět ve webovém lidstvu a hledejte vztahy tváří v tvář. Informační systém vás chce ovládat, vykořisťovat a manipulovat. Když ho odstřihnete, vyhnete se strašení, výmyslům, prázdným řečem, domnělým senzacím a morálnímu vydírání. Neptejte se médií, co se děje. Nevěřte ničemu, co je psáno více než vlastnímu rozumu a vám blízkých lidem. Tvořte si malé sociální bubliny. Před věcmi dejte přednost mezilidským vztahům. A hlavně využívejte internet, ale nenechte se jim zneužívat. A čtvrté pravidlo. Vlastní je lepší než cizí. A znamená, naše odlišnost od jiných je hlavní zdroj tvořivosti a svobody. Gleichschaltování obojímu škodí. Naše zájmy, tradice a problémy jsou důležitější než cizí. Katastrofy a senzace, kde si ve světě mají jen odvést pozornost od katastrof u nás. Odmítněte solidaritu s celým světem, neříkají vám o něm celou pravdu. Zabývejte se jen tím, co je tady a ne tím, co je za horizontem. Získáte tak přehlednost, srozumitelnost, dosažitelnost a ovlivnitelnost. A podporujte všechno, co rozkládá nadnárodní politické a hospodářské celky. Proč máme dobré šance uspět? Tak ještě jednou. Po desetiletí jsme dělali statisíce a miliony rozhodnutí podle špatných pravidel. Změňte to a začněte jednat podle 4 pravidel osvobození. Domýšlejte je, zlepšujte a vyprávějte o nich ostatním. Čím více lidí se jimi bude důsledně a vytrvale řídit, tím rychlejší a větší vítězství dosáhneme. A jako bych to slyšel, stejně nic nezmůžeme. Vysvětlím vám, proč jste na omylu a začnu tím, co nám hraje do ruky, nejprve obecně a později stále konkrétněji. V roce 2003 zaměstnal British Cycling svaz pro profesionální cyklistiku Davea Brailsforda. Za 100 let předtím, od roku 1908, získali Britové jedinou zlatou medaili a Tour de France nevyhrál za 110 let její existence ani jeden Brit. Brailsford to chtěl změnit pomocí své metody. Podle ní má člověk ve všem, co dělá, usilovat i o sebe nepatrnější pokrok, protože se hromadí jeden ke druhému a to má obrovský pákový efekt. Proto začal provádět tucty drobných změn. Sedlům dal pohodlnější tvar, pneumatiky potíral kvůli přilnavosti alkoholem a jezdcům dal elektricky vyhřívané šortky, které udržovaly svaly v optimální teplotě. V aerodynamickém tunelu našel optimální materiál na dresy a vyzkoušel různé druhy masážních gelů, až vybral ten, který svaly nejrychleji regeneroval. Naučil jezdce pravidelnému mítí rukou a snížil riziko nachlazení. Každému dal individuálně přizpůsobené lůžkoviny, které mu umožnily nejkvalitnější spánek. Když se tato mini zlepšení dala počítat na stovky, dostavily se výsledky. Britský tým zcela ovládl silniční a halovou cyklistiku.
Na olympiádě v Pekinu získal 60% všech zlatých, v Londýně ještě více. Téhož roku vyhrál první Brit Tour de France a rok později další. Mezi lety 2007 až 2017 získali Britové 178 zlatých ze šampionátů, 60 olympijských medailí a 5 trofejí z Tour de France. Autor knihy Atomové návyky James Clear k tomu poznamenává. Kdybyste se každý den po dobu jednoho roku posunuli o 1%, byli byste na jeho konci 37krát lépe než na počátku. A kdybyste se naopak stejným tempem celý rok zhoršovali, klesli byste prakticky na nulu. Druhá věta je pro nás moc důležitá. Chceme přece nahradit systém postavený na dokonalé souře úspornosti a rychlosti nějakým ličtějším modelem. Víme také, že kdo chce zároveň vyrábět a vládnout levněji, více a rychleji, ten potřebuje organizaci fungující s přesností Rolexek, které se neustále zrychlují. A proto je hospodářsky a politicky totálně proorganizovaný technokapitalismus silně alergický na nepravidelnosti. Udržet stabilitu tak složitého systému je mnohem těžší, než ho rozložit rušivým, nesourodým chováním. Cože to říká James Clear? Kdybyste se každý den zhoršovali o 1%, klesli byste za rok prakticky na nulu. A teď si vzpomeňte na to, co jsme si už párkrát řekli. Stav, který musíme změnit, vznikl na chlup stejně jako u britských cyklistů. Miliony bezvýznamných rozhodnutí bezvýznamných lidí, tedy spousta malých krůčků, které v našem případě mířily špatným směrem. A najednou má ono moc i city úplně nový význam. Ve zlém i v dobrém všecko záleží na nás. A naše moc je to, že je nás moc. Takže ani na vteřinu nepochybuji o účinnosti mojí metody. Musí se jenom najít lidé, kteří opustí svou ulitu a budou 4 pravidla osvobození používat důsledně a trvale. Jestli si pořád ještě trošku myslíte, že moc nezmůžeme, tak poslouchejte, jaké máme další výhody. Za prvé, nemusíme se organizovat a nepotřebujeme vůdce. Stačí, když se budeme všichni důsledně a vytrvale řídit podle 4 pravidel osvobození. Za druhé, nemusíme přesně vědět, kam chceme dojít. Když se budeme důsledně a vytrvale řídit svými pravidly, tak nás nepřátelé nemohou zavléct tam, kam by chtěli. Za třetí, nemusíme ani měnit jejich pravidla hry. Zcela postačí důsledně a vytrvale používat naše vlastní pravidla. Když se takhle tedy podle nich budete chovat, tak si zvenčí nikdo nevšimne, že už žijete v jiné společnosti. A stali jste se zrnka písku v ložisku systému. Jste jedinci a proto děláte jenom mini změny, které jsou neviditelné, ale miliony stejnorodých odchylek od normy změní svět nenásilnou revolucí. Buďte zrnka písku v ložisku. Pochyby? No jistě. Že nás 4 pravidla osvobození budou stát blahobyt? Co vám na to mám říci? Hůře než dnes se v budoucnosti povede nám všem, ať uděláte cokoliv. Na vybranou máte jenom mezi chudší a svobodnou budoucností, anebo jenom chudší čínskou cestou. Aby bylo jasno, ztratí i ten, kdo se nebude vzpouzet, a i ten, kdo bude kolaborovat. To se týká i prodejních žurnalistů, vědců a hlavně politiků, kteří nejenom v Česku právě vydělávají na hygienickém biznisu. Mylně se totiž domnívají, že korona je jeden z těch zlatých dolů, kvůli kterým vlastně v politice jsou. A skoro nikdo z nich nechápe, že je to úplně jiná hra, ve které se i ministři mohou rychle octnout v pozici postradatelných podržtašek. A teď ještě konkrétněji,
Nechci, abyste přestali nakupovat, odstěhovali se do jeskyně a jedli kořínky. Ale víte, že systém pro své fungování nezbytně potřebuje určitý typ a rytmus spotřeby. Takže klidně nakupujte, ale jiné věci podle jiných pravidel a jinde než dosud. Nedávno jsem si chtěl koupit rostlinný extrakt, za který bych v internetu zaplatil 400 korun. Ale koupil jsem ho v kamenném obchodě za 520 korun. Že si to mohu dovolit? Ani ne, i pro mě platí každé kilo, srdci milo. Ale uskrovním se jinde, abych posílil malé proti velkým a lokální proti globálním. A zkuste si představit, že by polovina Prahy 2 měsíce to, co kupuje v internetu, pořídila v kamenných obchodech a obchůdcích. Nechci slyšet, že by to bylo dražší. Ten, kdo položí tuhle otázku, nechápe, o co dnes jde a nechápe ani, jakou cenu má jeho svoboda, důstojnost a život. A co by se stalo, kdyby polovina lidí nějakého krajského města pochopila, že jim a jejich potomkům jde o všechno, začala se důsledně řídit podle 4 pravidel osvobození? To by byl inkubátor nové společnosti, který by rozvracel logiku technokratury. Mimochodem, každý z vás přece dobře ví, že pokud jde o volný čas, sportovní aktivity a služby, již od loňska taková paralelní společnost existuje. Jde o to, když se chce, tak to jde a proč to nerozšířit i na zbytek života. Tak a teď končíme a shrneme si to nejdůležitější. V první přednášce jsme si ukázali, proč a jak došlo k totální ekonomizaci společnosti, tedy k tomu, že úplně všechno, včetně politiky, vědy a morálky, je na prodej. Ve druhé přednášce jsme si dovodili, že tato ekonomizace nutně vede k diktatuře. A v této poslední přednášce jsme si ukázali, že západní společnost stojí na hranici systémové změny. Ti, kteří mluví o novém startu, myslí jen pokračování staré honby za jejich vlastním profitem. Pro zbytek lidstva by to znamenalo doživotí v pracovním táboře. Tak abychom unikli pokoření a živoření, tak musíme západní civilizaci přetvořit ve smyslu Keynese, Engelharta a dalších myslitelů. Zjistili jsme také, že to, co nám hrozí, jsme si zavinili sami, protože jsme se po léta, den po dní rozhodovali podle chybných pravidel. To je špatná vizitka pro naši moudrost, ale dobrá zpráva pro budoucnost. Když změníme pravidla, podle kterých se rozhodujeme, tak zachráníme sebe a západní civilizaci před technokraturou. A proto, kdykoliv se budete rozhodovat o tom, po čem toužit, jestli kde a co nakupovat, na co a na čem spořit, koho poslouchat, číst anebo volit a v co věřit, tak se řiďte podle 4 pravidel osvobození. Pomalé je lepší než rychlé, lokální je lepší než globální, face to face je lepší než interface, vlastní je lepší než cizí. Díky tomu dojde ke statisícům a milionům bezvýznamných rozhodnutí, bezvýznamných lidí. Dohromady ale budou působit jako zrnka písku v ložisku technokapitalismu a nepochybně změní svět k lepšímu. Vaše vítězství bude tím rychlejší a větší, čím důslednější a vytrvalejší budete. Ve výkladní skříni prázdného pražského obchodu jsem si nedávno přečetl toto. Nikdo nedělá větší chybu než ten, kdo nedělá nic v domnění, že to málo, co udělat může, nemá smysl. Řekl to britský politik a filozof Edmund Burke. A přesně to od vás chci. Těm, kteří ho neposlechnou, nebudu vyčítat lenost nebo zbabělost. Jsou to dost špatné vlastnosti, ale jednu považuji za mnohem horší. Ten, kdo Burkeho neposlechne, je hloupý, protože tím nepochybně a nezvratně škodí sám sobě a všem svým potomkům. Milí přátelé, děkuji vám za pozornost. Držme si palce. Váš Petr Obejšek.